Chtěl jsem se s váma podívat na to, co se stane, pokud nepoužijete chladič na váš procesor. Protože pokud stavíte počítač, asi víte, že tam vždycky dáváte buď to nějaký chladič vzduchovej, anebo přímo nějakýho vodníka, který bývá ještě efektivnější. No ale co se stane, pokud tam takovýhle chladič nedáte, pouze zapnete počítač s procesorem bez tohohle chladiče. Tohle vyzkoušel kanál Fritz, asi vám zase hodím odkaz do komentářů, ať se případně můžete podívat na celý video. On udělal pěkný video a různě tam vypínal jádra, aby to rovnou nezapnul na maximální výkon, vypínal různý funkce toho procesoru. No a má tady i vpravo termokameru, která nám ukazuje aktuální teplotu různých částí procesoru. Tady máme ještě nějaký lehčí zatížení, ale potom v nejvyšší fázi už se to zahřívá na nějakých 98 stupňů, což vidíte tady. Je tady hardware info, programe, který ukazuje aktuální teploty. Dosahuje to teďkon 100 stupňů. Takže za chvilku to asi klekne. Samozřejmě procesor, pokud narazí na maximální teploty, tak začne trotlovat, začne snižovat frekvence, aby se dokázal tak nějak uchladit, takže ještě to nekleklo. Ale potom už tady píše, že už to nemá ani žádný materiál. Zajímavý je, že tady dodává video, jak mu na základní desce začalo blikat dioda pro DRAM, takže procesor je odepsaný, procesor kleknul. A chtěl jsem tady dodat, že určitě nepoužívejte procesor bez chladiče. Samozřejmě procesor to vydrží, pokud se to stane jednou, dvakrát, tak samozřejmě se vypne a nebude to zase takový problém, neodvaříte si procesor, ale pokud to budete dělat opakovaně, různě to testovat, zkoušet jako právě tenhle kanál na YouTube, tak potom procesor absolutně odepíšete.